I když jsou odporné osoby, jako by byl můj otec Véna, vnuk zosobněné smrti, na cestě náboženství zmatené. Všechny velké osobnosti, jako ty, o kterých jsem se zmínil, se shodují, že jediným dárcem požehnání, co se týče náboženství, hospodářského rozvoje, smyslového požitku, osvobození či povýšení na nebeské planety, je v tomto světě nejvyšší osobnost božství. Význam. Král Véna, otec Prithvi Maharaje, byl brámany a svědci odsouzen, protože popíral existenci nejvyššího pána a zakazoval ho uspokojovat vykonáváním védských obětí. Byl to jinými slovy ateista. Nevěřil v existenci Boha a proto ve svém království zastavil všechny védské obřady. Prithvi Maharaj pokládal krále Venu za odporného kvůli jeho pošetilému přístupu k vykonávání náboženských obřadů. Ateisté zastávají názor, že pro dosažení úspěchu v náboženství, hospodářském rozvoji, smyslovém požitku a osvobození není třeba přijímat autoritu nejvyššího osobnosti božství. Náboženské zásady, dharma, mají podle nich ustanovit existenci imaginárního boha a tak vzbudit lidi k mravnosti a čestnému a spravedlivému jednání, aby mohl být v klidu a míru zachován společenský pořádek. Navíc říkají, že k tomu vlastně ani není třeba přijímat Boha, neboť stačí, když člověk žije mravně a čestně. Stejně tak tvrdí, že když někdo připravuje důkladné plány a těžce pracuje za účelem hospodářského rozvoje, výsledek přijde automaticky. A smyslový požitek podle nich rovněž nezávisí na milosti nejvyšší osobnosti božství, neboť když si člověk jakýmkoliv způsobem vydělá peníze, bude k němu mít dostatečnou příležitost. Pokud jde o osvobození, říkají, že o něm není třeba mluvit, neboť po smrti je všemu konec. Prithvi Maharaj ovšem autoritu takovýchto ateistů v čele s jeho vlastním otcem, vnukem zoslobněné smrti, nepřijímal. Dcera obvykle dědí vlastnosti svého otce a syn získává vlastnosti své matky. Sunita, dcera Mrityua, tak získala všechny vlastnosti svého otce a Véna zdědil vlastnosti své matky. Ten, kdo neustále podléhá zákonům opakovaného zrození a smrti, se nemůže přizpůsobit něčemu, co přesahuje hranice materialistických představ. Král Véna byl jedním z takových lidí a proto nevěřil v existenci Boha. Moderní civilizace zásady krále Vény schvaluje. Ale když skutečně důkladně studujeme všechny podmínky náboženství, hospodářského rozvoje, smyslového požitku a osvobození, musíme přijmout autoritu nejvyšší osobnosti božství. Náboženství tvoří podle védské kultury jedině zákonníky, které jsou dány Bohem. Proto někdo v otázkách náboženství a mravnosti nepřijímá autoritu nejvyššího Boha, musí sdělit, proč dvě osoby se stejnou mravní úrovní dosáhnou různých výsledků. Často dochází k tomu, že i když dva lidé mají stejná měřítka etiky, cti a morálky, přesto se jejich postavení liší. Stejné je to v případě hospodářského rozvoje. Když dva lidé ve dne a v noci těžce pracují, jejich výsledky také nejsou stejné. Jeden člověk si může užívat velkého bohatství dokonce i bez práce, zatímco druhý se nemůže přes všechnu svou těžkou práci ani dvakrát denně dostatečně najíst. A v případě smyslového požitku dochází k situacím, že ten, kdo má dostatek potravy, není přesto ve svém rodinném životě šťastný. Někdy dokonce není ani ženatý. Zatímco jiný má ke smyslovému požitku tu nejlepší příležitost, i když na tom není po ekonomické stránce nějak dobře. Dokonce i zvíře, jako je prase nebo pes, musí mít ke smyslovému požitku větší příležitost než člověk. Může mít. I když pomineme osvobození a zvážíme pouze tři základní životní předpoklady. Náboženství, hospodářský rozvoj a smyslový požitek. Dharma, artha a káma. Uvidíme, že nejsou pro každého stejné. Proto musíme přijmout existenci někoho, kdo určuje různé úrovně
Z toho vyplývá, že člověk musí záviset na Pánu nejen co se týče osvobození, ale i obyčejných potřeb v tomto hmotném světě. Pritom Maharaj proto naznačil, že děti někdy nejsou šťastné, přestože mají bohaté rodiče. Také pacient někdy zemře, i když dostal od kvalifikovaného lékaře drahý lék, a člověk se někdy utopí, přestože jeho loď je velká a bezpečná. S překážkami, které nám do cesty staví hmotná příroda, můžeme sice bojovat, ale naše pokusy nemohou být úspěšné, dokud nás svou přízní neobdaří nejvyšší osobnost božství. Hare Krishna. No. Velice pěkný verš a význam pro tuto dobu úplně jako dělaný. Když se podíváme, jako jak to tak, jak... lidi podle svých, podle karmy, tak dostávají podle té reakce. No. Jak dostávají prostě to, co ty činnosti, které vykonávali předtím, podle toho dostávají no, výsledky. Jenomže když jsou lidi zbožní, tak tomu rozumí. A potom teda no, rozumí tomu, že já musím vykonávat nějaké činnosti tak, abych nedostal špatné výsledky. Jenomže dneska bude. No ale tak když on dostane, proč já ne? A chci taky. A protože ta společnost neuznává autoritu Boha, tak to bude na úrovni no, Anna moje, Prana moje. Maximálně. A tak jo, máš pravdu. Takže můžeš si vzít, co chceš. Můžeš dělat, co chceš. Ale to taky jako nefunguje. A na moje? Jo, ta úroveň vědomí a na moje. To je ta úroveň Anna. To znamená jídlo. To je zvířecí úroveň. Prostě je to o mě, já a jídlo. To je moje, to je pro mě. Ty to chceš, já tě zabiju. Jednoduché. No. A tak prostě jako lidi si myslí, že si můžou vzít cokoliv a platí ten zákon džungle, zákon silnějšího. No a nebo pro moje, vlastně, tak že Prabhupada to nazývá extended gratification, co rozšířená smyslové požitky, rozšířené smyslové požitky, že dobře, já něco chci a ty to taky chceš. Tak na té první úrovni, tak jdem o to bojovat, kdo je silnější, ten to dostane. Tady na téhle té úrovni, kde prana moje, je dobře, tak nějak si prostě podělíme. Já ti budu tolerovat. Jestli prostě mě nebudeš otravovat, jestli mě jako nějak to nebudeš nebudeš dělat něco, co nemám rád, tak ti budu tolerovat. To jsou prostě úrovně, které jsou strašně založeny strašně na tělesné úrovni. No a to je to samé. A to je, když se podíváme třeba na tu dnešní společnost, tak to takhle je. No. Každý si může dělat, co chce.
ale jako nějak neotravuj druhé. Což fungovat nemůže. To nebude jako to. To nebude. Vždycky tam bude něco, co ten druhý třeba se mu nelíbí. A mně se to líbí. Tak proč to nemůžu dělat? No, proč mě se to nelíbí? A mě na to by nezáleží. A už je problém. Takže, no, jak Pritu Maharaj taky říkal, vlastně je potřeba řád. Na to, aby lidi byli spokojeni, je potřeba řád. Nejenom výmysly. Protože to jsou všechno jako mentální spekulace. Takže co se nám líbí, to máme dělat. Ale do jaké míry? Tam není limit. Prostě jako to půjde do strašně nízkých úrovní. Cokoliv. Když se ti to líbí, tak to dělej. A vůbec se neolížej na nikoho. No, to fungovat nemůže. Proto tak Krishna, nejvyšší osobnost božství, tak dal nějaké mantinely, do kterých se musíme vměstnat. Jestli chceš se dostat z těch úrovní, těch hmotných, těch tělesných úrovní, jako je to anamoy, pranamoy i manamoy. Když chceme dostat z toho, tak musíme následovat nějaké principy. Jak jsem mluvil včera, chceš vlastně poznat, co dělat, chceš vidět, jak to dělat, tak první musíš poznat, kdo jsi. Je potřeba poznat, tak kdo jsem, kdo je Krishna, jaký je můj vztah s Krishnou, můj vztah s přírodou, můj vztah s oddanýma. To jsou základy, které se musí pochopit, abychom teda mohli začít vykonávat tu činnost, která nás povede k tomu cíli. Tak Pritu Maharaj, on jako ustanovuje ty cíle, on ustanovuje ty zákony. V dnešní době zákony jsou pro co? Aby někdo z nich těžil. No ale oni ti politici, anebo jako manažeři, oni vlastně se pohybují na velice nebezpečné úrovni. Oni, když nějaký ten leader, manager, politik, prezident, prime minister, když vezme tu zodpovědnost, já povedu, když jako Pritu Maharaj, on je král, ok, já povedu, on vezme zodpovědnost. A ta zodpovědnost není jednoduchá. On, ten člověk, který se stará, a to je třeba jako i v rodině, ti lidi, kteří jsou pod tvojí ochranou, o které ty se máš starat, tak ty jsi za ně zodpovědný. A když je nebereš správně, tak ty bereš šestinu jejich špatné karmy. To jde tobě. Věřit tomu můžem? Nemusíme. Co mě na tom nezáleží. Ale, Čaneka Pandit tak říká, neměl by se stát guruem, lídrem, učitelem, anebo rodičem.
pokud nejsi schopen vést své následovníky, jak ještě? Svěřence. Svěřence, jo. To své svoje svěřence k tomu, aby vlastně se povýšili na, na duchovní život. Na duchovní životě. Když to nedokáže, tak jeden by neměl se tím vůbec zabývat. Protože když to bude, takhle, nejlepší je možná ilustrovat. Znáte ten příběh pana Ramachandry a toho psa? Dobrý, ne? Tam byl pes, ležel na cestě. A teď tam šel jeden brahmana, on zpíval mantry. No a teď jako ten pes tam ležel na té cestě a ten brahmana, on, jak on šel, tak jako se říká, brahmanům prostě patří ta cesta. No a teď on vidí toho psa a teď byl jako prostě byl v cestě. Ale ono tam bylo místo, ale ten brahman prostě jako nechtěl, no, obejít toho psa, tak prostě tak ho kopnul. No a teď ten pes začal kníž, no, prostě odskočil někde do škarpy tam. No a teď na brahmana se pokračovalo. No ale ten pes, ono, v té době jako pana Ramachandry tam sedělo hodně takových věcí, že on ten pes vlastně si to nedal líbit. Tak on šel za panem Ramachandrou. On přišel do toho království tam. A ti králové v tom jejich království tam vždycky měli jedno takové nádvoří a tam byl jako velký buben. A když lidi hledali justice, spravedlnost, nemohli se, no, nedostali spravedlnost, tak jako poslední instance, poslední útočiště takhle, tak prostě jako můžou přijít tam a zabouvnout ten buben. A teď ten král, on je povinen prostě jako vyjít na takové speciální nádvoří tam a vyslechnout toho občana. No a teď, ale to se nemůže jako zneužívat, to by bylo velice špatné. No a tak ten pes to věděl, on prostě šel tam a zabubnul ten buben. Skočil na to, zabubnul. No a tak jako, jo, pan Ramachandra, on je obliged? Povinen. Zavázaný. On je zavázaný teda jako vyjít a vyslechnul. A teď vidíte jako psa, co to je za psa tam. No, no a ten pes, on začal mluvit. On říká, no, se mi stala nespravedlnost. Já se dožaduji spravedlnosti. No. A tak vidíme, jako v té době i ty opice mluvili, že? Hanuman. No, dobře. Tak pan Ramachandra, tak jo, co se stalo? No, tak já jsem prostě ležel na cestě tam. A ten brahmana, no, šel a já jsem nic nedělal, ale on prostě mě kopnul. Mělo být, ale on neobešel, prostě kopnul. Tak to je nespravedlnost. A tak pan Ramachandra říkal, jo, no, to máš pravdu, to je velice špatné. Ale tak vypadá, že ty jsi velice chytrý pes. Tak jaký trest bys navrhoval? No a ten pes jako teda říká, no, měl bych jako jednu takovou, no, takový návrh. On tam někde jako nahoře, jako v horách, tam je jako jedna monastry. Klášter. Mnichové tam žijou. No a oni, teďka jako ti mnichové, nemají toho vedoucího. Tam byl prezident. No. A
Tak možná udělíte toho brahmana jako tím, ten byl prezidentem tam. Cože? Jděte jako, to je chudý brahman, on nemá vůbec nic, a když ho udělám tam jako nějakým tím, ten byl prezidentem, tak on bude bohatý, to bude prostě jako mocný. Jaký to je trest? To vůbec není trest, to je prostě jako to, nějaké povýšení. No, ono vlastně, ti mniši tam, oni nejsou dobří, oni jsou velice jako sinful, hříšní. No a tak a on s jeho povahou je určitě nedokáže jako to nějak duchovně povýšit. No a každý ten, kdo vlastně takže ten brahmana, no, on se bude mě starat, jeho svěřenci dělají jako hřišné aktivity, tak on od nich dostane od každého jednu šestinu jejich špatných karmy. No a pak, no, za to bude trpět. No a teď jako, wow, ok, no, to je velice tvrdý trest. Ale jo, je to spravedlivý trest, jo. On, jeho povaha není jako dobrá, no, potřebuje jako to potrestání takhle. Ale, a pak se jako pan Ramachandra zeptal, ale počkej, jak to vlastně víš? Jak to všechno víš? No, to je úplně jednoduché. No, v minulém životě, já jsem byl tento prezidentem. No, takže já to vím docela dobře. No. Tak to je problém. My si myslíme, že si můžeme fakt dělat cokoliv a nebudou následky. My si vlastně nalháváme. Jo, tohle ten život, to je všechno a pak po tomhle, pak tam nic není. No, dobře, jako jestli k tomu chceš věřit, dobře, v pohodě. Ale co když ne? Co když tam prostě je něco? Co když budeš platit za ty své činnosti? Tak myslet si, že nebudeš, je riskantní. Když připustíš, že tak dobře, možná, tak aspoň bych se nějak snažit nějakým způsobem, no, nedělat něco, co přináší špatné reakce. Protože pak za to budeme muset platit. No. Ale když ta společnost prostě, aj, tomu nevěř, to je hloupost, užívej si, jak chceš, dělej si, co chceš. No a pak my si můžeme myslet, jo, společnost mě jako to ujišťuje, prezident a prostě jako to, prime minister a ti zákonodárci, všichni ujišťují, všechno je v pohodě, dělej si, co chceš. No, krať, jak můžeš. No, a je to v pohodě. A tak, když to slyšíš stokrát, tak stokrát začíná být pravdou, že? No, tak prostě jako tak jo, tak v pohodě, tak to budu taky dělat. Ale jak jsme říkali včera, každý individuálně je zodpovědný za své činnosti. Nemůžeš říct, že no, tak on mi to říkal. On mě navet. No a pak, bohužel, ty následky si neseme sami. Tak teď trochu uvažovat, co je jistější, nebo co je prostě safer? Bezpečnější. Jestli teda fakt tomu úplně nevěřit, ať si děje, co se děje a no. A nebo aspoň mít nějaké pochybnosti. Protože ono, když třeba můžeš mít strašně hodně peněz, můžeš mít všechno, co chceš, ale když ten tvůj čas přijde a teď někdo je prostě na smrtelné posteli, tak ani jednu sekundu se nekoupíš za ty své miliony, biliony, co máš, na to nezáleží.
Není to aspoň trochu jako něco na zamyšlení? Když to nebereš jako důkaz, aspoň prostě na zamyšlení. Možná, že jako teda ještě, když ještě na té posteli nejsem tam, tak možná předtím udělat něco, co by mohlo nějakým způsobem mě, když ne zachránit, tak aspoň ulehčit věci. Vidíme, jako Bhagavat, on zase Ajamil. On byl hříšný celý život. On byl dobrý brahmačáry, pak byl hříšný celý život a na konci svého života tak on si trochu zpamatoval. No. A protože se zpamatoval, tak dostal na druhou šanci. A pak už to nepustil. No. Ale my si prostě myslíme, že jako to tam já nepotřebuji žádnou šanci, já se teď jako potřebuji žít. No. A teď to vidíš jako, no, drogy, sex, no, gamble, no, všechno to jede. A to je v pohodě. No, ale ty vedy, oni ví, Krishna ví, co vlastně je, včera jsem mluvil o tom, vždycky máme myslet na Krishnu, všude ho vidět. A když ne, tak aspoň nezapomínat. Spojitosti. No a tak právě je potřeba si neustále uvědomovat, že všechno to má spojitost s Krishnou. Příroda, materiální energie, všechno. A pak, když to vidíme, tak je můžeme začít víc důvěřovat áčárium, písmům. A speciálně jako Bhagavatam, že tam jsou ty příběhy oddaných, kteří nebyli třeba oddaní, ale stali se z nich oddaní. No. A jsou to takové no, příběhy, které vlastně nám můžou být inspirací. A Bhagavatam, jak šel Prabhupád říkal, Bhagavatam jako kniha. A pak máš Bhagavatam, no, jako, no, oddané. Oni taky žijou. Jako ten žijící Bhagavatam. Vidíme prostě nějaké příklady, vidíme nějaké inspirace oddaných. A oh, když to on dokázal, tak já to možná taky dokážu. No. A to je potřeba, to je to nadšení. Utsaha, které tam musí být. No, a tímhle tím vlastně můžeme jít dopředu. Ale kam dopředu? Musíme vědět, co je náš cíl. Musíme vědět, no, co je ta prajojana. Kam mám dojít? No, právě jak jsme říkali, že můžeme mluvit o tom, těch sedm cílů. Sedm cílů. Tak aspoň samozřejmě nemůžeme to teďka studovat jako důkladně, ale aspoň nějak možná začít přemýšlet nad tím. Protože v dnešní době to vypadá, že jako naše společnost ne všichni vlastně mají no, ten to porozumění, co ten cíl má být. A když nevím, kam mám jít, tak potom je velice těžké no, cokoliv vytvořit. Když nevíš, kterým směrem jet, tak potom je velice těžké někam odjet. Tak možná to... Máte to v češtině? Nebo to přeložit? Ty to máš? Tak já to možná přečtu v angličtině stejně. A... Tady to je v češtině.
to je už... Dobrý. On napsal 7 bodů. To už je jako trochu jako to extrahované. Takže první je... Možná, že to můžeš překládat teda jako to. To systematically propagate spiritual knowledge to society at large and to educate all people in the techniques of spiritual life in order to check the imbalance of values in life and to achieve real unity and peace in the world. Aha. Tak to je to systematicky propagovat. Systematicky propagovat duchovní poznání ve společnosti ve velkém a vzdělávat všechny lidi v technikách duchovního života za účelem jakože vyřešení nerovnováhy v hodnotách, životních hodnotách a za účelem dosažení cíle skutečné, pardon, ještě jednou, za účelem aby se podešila nerovnováha životních hodnot a aby se dosáhlo skutečné jednoty a míru ve světě. OK. Takže to je první bod. A když se na to podíváme, o čem to je? No. Chceme něco, jak Prabhupád říká, jako tam je nějaká nerovnováha ve světě. A to tam je všude. A teďka to je ještě víc. A ještě horší to bude. No. A my jako oddaní bychom se měli soustředit na to, jak to vlastně no, udělat ten balance, tu rovnováhu. Protože on jako čím víc to jde na jednu stranu, tak pak dělat ten balance, tak to bude jako tím víc na druhou stranu. A to bude jako hodně, to jsou hodně emoce, to je všechno a to vždycky vytváří problémy. Tak. Jedna válka, prostě jedna strana, druhá strana bojujou a eskaluje to a pak nevíš, co se bude dít. Jako jedna jiskra něco může to, že někomu zrodí v hlavě a všechno to bude prostě najednou všichni se zničí navzájem. A je to právě tím, že tam se neudržuje ten tam nedíváme se po rovnováze. A kde je ta rovnováha? No. Ta rovnováha je vlastně jedině Krišna vědomí. Protože neexistuje žádný no, materiální řešení problému, které bude permanentní. To už jsem taky říkal. Jediné permanentní řešení problému je vždycky spirituální. Takže je potřeba nějakým způsobem to propagovat. Ale kdo to může propagovat? Někdo, kdo to studuje a někdo, kdo vlastně má ty realizace. Protože co chceš propagovat? Když budeme jenom propagovat prostě něco, co o knižka říká. A lidi se zeptají, no a jak to třeba ty podle toho žiješ? O, nevím, knižka říká. No tak prostě tě nebude nikdo poslouchat. Takže na základě prostě propagovat Krišna vědomí, tak ten oddaný musí žít podle té zásad Krišna vědomí. A pak samozřejmě těžkosti přijdou, tam budou jako problémy, každý může mít jiné problémy. No ale přejít přes ty problémy, to znamená, že
ten oddaný potom hodně realizuje. A pak se může dělit s oddanýma, nebo s ostatníma takhle, skrz ty své realizace. A to se počítá. To je to nejdůležitější. Tohle to lidi dokážou ocenit. Tohle to dokáže natchnout. Takže je potřeba se vzdělávat. Je potřeba studovat. Je potřeba aplikovat to, co studujeme. A podle, no, bona fide scriptures, písem. Pak to má nějaký smysl. Pak to má účinek. Jak tam je ten příběh s tím klukem, který byl připoutaný k tomu, že jedl gur. No. Dokud prostě ten člověk není odpoutaný od té hříšní činnosti, tak potom kázat někomu, že dělat hříšné činnosti není dobré, pak nemá mnoho smyslu. Je potřeba pracovat sami na sobě. A samozřejmě to nejde okamžitě. Je to proces. Ale co chceme? Máme připoutanosti. V pohodě. Ale co chceme? Chceme ty připoutanosti? Anebo se chceme vzdát? Na tom záleží. I když ten člověk nebo ten oddaný prostě má nějaké připoutanosti, ale ví, že to je jako špatné a že na tom pracuje, tak je to v pohodě. On se toho vzdá. On se toho zbaví. Ale jakmile si ten oddaný prostě jako řekne, no tak jo, jako nějaké připoutanosti mám a jo, to je v pohodě. No. Tak pak toho se nezbaví. A pak nemůže dosáhnout těch vyšších cílů, které chce. On prostě, no, thinking, feeling, willing. Takže on prostě se rozhodl. Já se toho vzdávat nebudu. A nevzdá se. Takže je potřeba si fakt uvědomit, že my máme ty podmíněnosti. Ale musíme se vzdát toho připoutání k těm připoutanostem. To je důležité. Vezme to nějaký čas. Potřebujeme nějakou inspiraci. Tam je hodně sacrifice. Oběti takhle. Austerity. Odříkání. Ale má to smysl. Samozřejmě tam může být hodně lidí, kteří říkají, to nemá smysl. Prostě neužíváš. Ty se musíš rozhodnout, koho budeš poslouchat. Všechno vysvětlím tady. Máš potom jako jiné, no, materiální takzvané šástry, no, které ti budou říkat, jak si užít prostě materiálního života. Záleží na tobě, co chceš, co se rozhodneš. No. Ale ty bereš zodpovědnost. Nesnaž se tu zodpovědnost dát na někoho jiného. To nelze. Tak tady nám Šrila Prabhupáda říkal v tomto bodě, že musí být opatrný. Ten druhý bod. To propagate the consciousness of Krishna, God, as it is revealed in the great scriptures of India, Bhagavad Gita and Shrimad Bhagavatam. Rozšiřovat skutečně vědomí Boha podle toho, jak je popsáno pravých písmech, jako je Bhagavad Gita a ještě tam je Bhagavatam. The great scriptures of India. Velká písma Indie. To je ten samý bod. Studovat. Nečíst, studovat. Studovat, aplikovat. Jak budu... Co jsem dneska četl, right? Dneska jsme četli prostě nějaký ten význam. Jak se to dá aplikovat? Musím přemýšlet.
zkus se to, no, zkus to rozebrat, analyzovat. Je to o sambanda, aby dá nebo pražena? Já to přeště ještě jedno, ten překlad. I když jsou odporné osoby, jako byl můj otec Vena, vnuk zosobněné smrti, na cestě náboženství zmatené, všechny velké osobnosti, jako ty, o kterých jsem se zmínil, se shodují, že jediným dárcem požehnání, co se týče náboženství, hospodářského rozvoje a smyslového požitku, osvobození či povýšení na nebeské planety, je v tomto světě nejvyšší osobnost božství. Dobře. Jaké jiné nápady? Všechny tři, jo? Když budeš tím, najdeš vždycky všechny tři. Která je prominentní? A nebo kde jsou všechny tři? Ono, nemusí tam být jako jenom jedna odpověď. No fakt záleží na tom, na tom úhlu toho pohledu. Ale důležité je fakt si uvědomit, že všechno to má spojitost s Krišnou. Takže když třeba jako odporné osoby jsou na cestě náboženství zmatené a všechny velké osobnosti se shodují, že jediným dárcem požehnání, co se týče náboženství, dharma, arta, kama, mokša, je v tomto světě nejvyšší osobnost božství. Tak nejvyšší osobnost božství je ta prážena. Jenomže jaký je náš vztah s ním? On nás dokáže vést. On nám dává prostě jako ty pokyny. On je Bhakta Vatsala. On je náš nejlepší přítel. Proto nás se snaží vést. No. Takže to by byla část jako sambandy. Jak si uvědomit? Kdo je zmatený, kdo je ne, kdo není zmatený. Jaký je můj vztah s Krišnou? Když jsme zmínili, třeba máme ten vztah, dobře, vztah s Krišnou. Krišna nás vede. On je náš přítel, Bhakta Vatsala. Teď, jak nás vede? Jako paramatma. On je v srdci každého. A tak mi ho ukáž. Čátě Guru, jak mě vede? No, jak jsme říkali, včera, když nemáš kvalifikaci, tak jak prostě to? Jak můžeš předkládat, že máš, že ho můžeš vidět? Ale vlastně každý může realizovat. Každý člověk může realizovat paramatma. Jak? Paramatma vždycky k nám bude promlouvat. Jenomže když jsme znečištění, tak prostě jako neposloucháme. Ale můžeme poznat, že k nám paramatma mluví na základě toho jako intuice. Někdy prostě máš nějakou intuici. Nevíš proč. Nějaká myšlenka přijde. Nevíš proč. Něco máš dělat. Nevíš proč. A začneš přemýšlet. A pak si to upravíš podle sebe. Mysl, inteligence. Tak já jsem měl nějaký nápad a já jsem to vyřešil. Ale ta počáteční intuice byla paramatma. To je, takže i podmíněný člověk si může uvědomit paramatmu. Ale bude to takové jako na základě nějaká náhoda, nebo myšlenka, intuice. A stejně já si to jako upravím. Já jsem na to přišel a je to o mně.
nedáme kredit Paramatmě. No. Ale je to tam. Dá se to. Když ten oddaný potom je už jako očištěný, anartanibriti, ništha, tak pak ty pokyny té Paramatmy, no, jsou naprosto směrodatné. Tam není, no, možnost nějakým způsobem se jim neřídit. Pak ten oddaný prostě jako dělá přesně to, co ten člověk mu řekne. To je ten rozdíl. On nepřemýšlí jako to, tu materiální inteligenci, materiální mysli. On teď jenom prostě jako nechce displease? Zklamat. Nechce zklamat Krišnu. On ví, že Krišna ho vede a on prostě jako už je natolik odevzdaný, že jako chce prostě jeho potěšení. A on ví, že to, co Krišna mu říká, je to nejlepší, tak to bude vždycky dělat. To je ten rozdíl. No a teď k tomu dojít, tak první se musíme vybrahovat všech těch hloupostí, které děláme. A musíme vidět teda, kam jít. Takže zase, je to o tom. Je to o studiu. Třetí bod tady je, to bring the members of the society together with each other and nearer to Krishna, the prime entity, thus developing the idea within the members and humanity at large that each soul is part and parcel of quality of Godhead, Krishna. Přivádět členy společnosti dohromady jako vzájemně, aby a blíže ke Kršnovi, primární entitě, a takto rozvíjet myšlenku ve členech a v lidstvu ve velkém, že každá duše je nedílnou částí a kvalitativní nedílnou částí Boha Kršny. Takže je důležité vlastně si uvědomit oddaní. Kdokoliv jako, no, Manushyanam Sahasreshu. No, out of thousands, tisíce lidí prostě jako někdo aspiruje na jako, nějaký ten jako moralitu, spiritualism a takhle. Ale prostě oddaní, kteří jako fakt nějakým způsobem řeknu, tak jo, já bych ho chtěl poznat. Těch je strašně málo. A těch, kteří jsou potom jako více, no, seriózní, těch ještě míň. Takže proto jako Šila Prabhupád chtěl, kdokoliv chce být oddaný, nějakým způsobem vzít všechny dohromady a spolupracovat. Ne hledat rozdíly, ale hledat prostě jako spojitosti. Hledat, jak si můžeme navzájem pomoct. A ne prostě jako, jak si můžeme navzájem uškodit. Nebo uškodit. Překazit si to navzájem. Překazit. Nepomoct. To je důležité. To je právě to, co Šila Prabhupád chtěl. A Prabhupád taky říkal, že jestli chceš ukázat svou lásku ke mně, spolupracuj. Cooperation. Ale proto je důležité vlastně vědět, co je náš cíl. Náš cíl musí být společný. Pak je možné spolupracovat. Když jeden chce jít někde do Brna, jeden chce jít někde prostě, já nevím, do Prahy, může po cestě, ale no, někde do Polska, no teď máš jedno auto, tak prostě to bude těžké, máš dva cíle, no, jeden prostředek, ale nějak se dá domluvit, nějakým způsobem, no, a to je právě o tom. Domluvit se na základě toho, co je víc urgentní, co je,
co je víc důležité. Snažit se pochopit jeden druhého. Pomoct jeden druhému. A ne se snažit nějak zneužít jeden druhého. Protože to fungovat nebude. Dobře, čtvrtý. To teach and encourage the Sankirtan movement, congregational chanting of the holy name of God, as revealed in the teachings of Lord Shri Chaitanya Mahaprabhu. Učit a povzbuzovat Sankirtanové hnutí, společné zpívání svatých jmen pána, a tak jak je vyjeleno v učení Shri pána Chaitanya Mahaprabhu. No, to, co děláte? Rozdávat knížky Harinám. No ale dělat tohleto je potřeba taky studovat. Protože co, když se ti lidi zastaví tam a zeptají se nějaké otázky, když rozdáváš knížky? Oho, no, to nevím, vemte, běžte. No. Ne, někdy se lidi zeptají, někdy prostě jsou fakt jako zvídaví a pak je důležité s nima strávit čas. Jím říct? Vysvětlit? Pak třeba dostaneš nějakého no, velice seriózního, no, odaného. Tam, no, někteří odaní, takhle. Možná, že někdy je potřeba rozdávat víc knížek, jako, ale třeba jako na body, no. Ale není to o tom. Někdy prostě fakt je potřeba se zastavit a třeba někomu něco vysvětlit, kdo potřebuje. Podělit se o realizace. To potom někoho může fakt natchnout. Někde se může odezvat. Třeba na tom, třeba na místě, přímo. Tam byla jedna odaná. Rozdávala knížky. A ona právě jako rozdává knížky více jako tím jako osobním, třeba jako ne na kvantitu, ale hlavně jako mluvit. Tak jedno říkala, že to, že se že zastavila, to byl otec a syn. A oni to byli muslimové. A teď, že vemte si Bhagavad Gita? Ne, my jsme muslimové. To nečtem. A jako, proč ne? Jako, to je taky. Je to velice blízké, no, koran náboženství. Ne, já nevěřím v Boha. Říkal ten syn. A proč ne? Jako, tak, a když si muslim, čteš Korán teda aspoň? Ne, nečtu to. A proč ne? Nevěřím v to. A proč? No. Máma mi zemřela. Jak může prostě Bůh no, tohleto mi udělat. No tak ona jim začala kázat, prostě jako nekázat. Kázání jako takhle, jako samo o sobě toto slovo no, je trochu korumpované. Kázání znamená učení. Měli bychom jako snažit něco naučit lidi. Sami sebe první a pak jako to. To je podstata kázání. Něco učit. Vysvětlit. No a tak prostě ona se jako takhle snažila, mluvila s nima. A teď, no, zbagovat Gity. Měli rozhovor. 2 hodiny tam stáli. No. A on pak prostě jako ten syn, on byl velice nadšený. Přijímal. A teď jako, tak ten otec jako říkal, tak jo, tak no, tak nám dej teda tu Bhagavad Gita. No a ona říkala, tak a jedině jako když prostě jako fakt ten syn, váš syn, jako když bude chtít. Řekl, no, já chci. Tak dala. A teď asi, no, s větší určitostí můžeme říct, že oni budou studovat to Gita.
A myslím, že dostal jako 100 dolarů příspěvek za to. Za jednu git. No. Takže a vytvořil oddané. Je to důležité, takže kvantita jo, taky no, je důležitá rozdávat, ale kvalita tam taky musí být. Kvalita nemůže jít bez, no, kvantita nemůže jít bez kvality. Musíš budovat na všem, na obou. Když máš prasádam, no, a vaříš pro hodně lidí, znamená to, že to není kvalita? Vaříme pro hodně lidí, tak uděláme jako kroupy. Jenom, protože pro hodně lidí. Protože kdybychom potřebovali, tak musím dát hodně jako nějakého to, třeba jako té zeleniny a toho paníru a všechno to je hodně. Tak kroupy. Bylo by to jako to? V pohodě? Kvantita? No. A když se třeba podíváš jako to v Indii, v Mayapuru, tam Food for Life, tam taky dělají kichri na rozdávání. Jednoduché kichri, ale ono to je velice dobré. Takže ta kvantita tam je hodně, ale kvalita je taky dobrá. Jednoduché, ale velice chutné, velice dobré. Takže nelze kompromitovat no, na kvalitě, když se snažíme jako dělat kvantitu. Ok. Pátý. To erect for the members and the society at large a holy place of transcendental pastimes dedicated to the personality of Krishna. Budovat pro členy a společnost jako takovou místa jakoby uctívání a holy place, transcendental pastimes. Jo, prostě svatá místa. Dedikované. Věnované Krišnovi. No. Chrám. No. Ale, no. Šila Prabhupád, on nechtěl jako nějaké, třeba úplně jako velké chrámy. No, on říkal velké chrámy. Mayapuru, Vrindavan, no, Bombay. A víc jako soustředit se na jako preaching centers. Nebo farmy. Aby to bylo víc je to jednodušší. Jednodušší management. No. Méně problémů. No. A těch by mělo být hodně. Every town and village. No. Každý... Jaký rozdíl mezi town and city? V češtině to nemáme, ale city jako velké město nesmíš. Ne? Velké město. A town je jako by... Metropole, jo. Tam je spíš jako tady Vyškov, možná i Brno. Praha už je city. A Brno ještě ne, ale... Ne? Brno ještě to. Asi nevím, jaké tam přesně hranice, ale já bych řekl, že Brno je Brno city. Takže možná, že teda Praha je town a Brno je village. Vitalen Village. Jako nějaké místa v Indii. Brno asi by bylo víceméně jako takové větší vesnice. I Krishnagar prostě má kolik? 200-300 tisíc? Tak. Kolik má Brno? No, víc trošku. Kalkata je kolem 12 milionů. Delhi a Bombay nějak kolem 20. Dvakrát Česko, že? OK, šestka.
to bring the members closer together for the purposes of teaching a simpler, natural way of life. Přivádět členy blíže k sobě, aby za účelem vedení jednoduššího a přirozenějšího způsobu života. Ne? A to je to, co tady děláte vy? Ale je důležité fakt zase najít ten balans, prostě je to něco takového, co, jak lidi přilákat, jak lidi prostě jako nějak tak natchnout, raději než je jako odpojívat, to je hrozné, to dělat nemůžu. Nějaké realizace tam musí být. Je tam hodně odříkání, ale s tím odříkáním tam musí přijít realizace. Pak to bude něco, co je soběstačného. Pak to může jako fungovat. Tak je důležité prostě zase spolupracovat together. Je důležité si se sdílet si své realizace a neustále studovat. Neustále vědět, proč to dělám. No, protože to šla propad chtěl. Tady to je přímo těch 7 cílů ISKCON. No a poslední. With a view towards achieving the aforementioned purposes to publish and distribute periodicals, magazines, books and other writings. Za účelem dosažení výše zmíněných bodů, tak vydávat, publikovat, distribuovat různé jako knihy, periodické časopisy a další texty. No. Takže když se jako fakt na to podíváme, tak vidíme, že všech těchto těch 7 cílů je o vzdělávání. Je to vzdělávání. Buď sami sebe, anebo prostě vzdělávání ostatních, ale na základě toho, že prostě my jsme se nějak vzdělali, že jak můžeš jinak někoho učit něco, tak je potřeba se fakt do toho pohroužit. No, pak. Takže je dobré čas od času to přečíst. Přečíst a trochu jako rozjímat nad tím. Co vlastně Šíla Prabhupád chtěl po nás? Jak on to chtěl? Co chtěl, teda čeho chtěl docílit? Slyšel jsem nějaké hlasy, nějací oddaní jako říkali, že jako těch 7 cílů, jako to není tak, až tak důležité. On Šíla Prabhupád to nějak rychle napsal, aby mohl jako dát ustanovit ten ISKCON. No něco prostě jako, že to rychle dal dohromady, jako to, že to nebylo úplně až tak jako promyšlené. Tak, ale je to hloupost. Bychom opravdu měli vyvarovat si jakýchkoliv takových myšlenek. Tohle to je směrodatné. To je co? To je právě naše prajožené. A Abhidhaya tam taky je. A ta sambandha, první si uvědomit vlastně, kdo jsme a jaký je můj cíl, nebo jaká je moje účast v tomto hnutí. To je velice důležité. Dobrý, jsme trochu přes čas. Tak já nám jednu otázku něco, nebo jo, mám ještě. Mě teda v prvé řadě překvapil takový komentář, jako teďka ten poslední bod, že kdyby to třeba bylo opravdu viditelně nějak v rozporu s tím, co čteme v ostatní literatuře, čili Prabhupáda, potom by ten argument třeba mohl být nějak relevantní, ale vidíme, že opravdu tam je tam to srdce a jádro toho učení, který nám Šíla Prabhupáda předává po celou dobu svoji, řekněme, kazatelské činnosti. Že? Takže to opravdu není vůbec na místě. A chtěl jsem se ještě třeba postavit trošku nad tím prvním bodem, kde se mluví o tom, že
propagovat tady to hnutí za účelem vyrovnání nerovnováhy těch hodnot životních. Jestli třeba je to myšleno, nebo napadlo mě, že to může být myšleno jako ty materiální a duchovní hodnoty, řekněme. Jestli to třeba taky něco takového vás třeba napadlo, že to zrovna může znamenat. A nedávno jsem o tom třeba taky přemýšlel, někdo mi jako říkal, že je potřeba to jako mít takhle vyrovnaný, ale co to znamená mít jako vyrovnaný svůj duchovní a materiální život? Vlastně v podstatě my jsme tady se snažíme vzájemně inspirovat, aby jsme vlastně té duchovní hodnoty dali na jednu stranu té váhy a na druhou stranu ty materiální vlastně, jako by jsme třeba dali úplně pryč, jestli rozumíš, co rozumíte, co chci říct. Jo. Dokud žijeme v tomhle světě, tak stále musíme se postarat o světělo, musíme se postarat o ty naše svěřence. No. A no, to bude jako materiální péče. Ale no, ta materiální péče, my bychom měli dovtail, řekněme, jako spojit, nebo posloubit. Jak dělají tu roubenku tam. To je dovtail. Zapasovat. Nebo tak něco skloubit. Skloubit, a nebo jako, no, jako, no. Jako, takhle, že to materiálně děláme. Ale jaké je to vědomí? Nemůžeš nedělat, nemůžeš nejíst, nemůžeš prostě jako to, no, nepít, nemůžeš, jako musíš to dělat. Ale teď máš možnost se rozhodnout, co budeš jíst, co budeš pít. Rozhodnout se, jaké vědomí tam máš při tom, co děláš. Takže když to vědomí je duchovní, i když děláš tu materiální aktivitu, tak jako dovtailing. To je právě jako, že spojuješ teda tu materiální aktivitu s duchovní. Takže je to spiritualized. Poduchovněno? Zduchovněné. Zduchovněné? Takže je to zduchovněné takhle. Vypadá to jako materiální, ale protože to vědomí toho člověka není na té materiální úrovni. On to nedělá pro sebe. On to dělá pro Krišnu, dělá to pro oddané. Tak ono vlastně, ta aktivita, tam potom má úplně jiné výsledky. Je to akarma. Ale když tu samou aktivitu potom někdo dělá, no, s tím, že já to dělám pro sebe, tak potom tam je karma. Tak to je právě, co si musíme hlídat, naše vědomí. A někdy je to složité. Někdy prostě jako máme všeho dost a už nechceme jako to nic dělat. Ale stále musíme. A tam právě je potřeba jako to, ten příklad, to nadšení, to nějaký ten cíl. No, musím tam mít, proč to dělám, musím vidět proč. A proto, abych věděl, proč to dělám, tak musím vidět, kdo jsem. Jaký je můj, no, moje pozice. No. A když člověk je zmatený, tak potřebuje přátele. A nějak mu prostě jako nějak pomoc. To je těžká situace. Pro samotného je to velice složité. A proto jako navzájem si pomáhat. A různý oddání jsou na různých úrovních. Ale je potřeba to respektovat. Ne, že prostě jako já jsem na vyšší úrovni a ty nejsi, tak ty mě nezajímáš. No taky neříká, že ten člověk je na vyšší úrovni. Je velice nízká úroveň. Tak je potřeba prostě jako to navzájem si pomoct. Navzájem si sdílet takhle ty no, dobré no, realizace. A i špatná realizace je dobrá.
když se ti něco stane špatně. No. Tak máš dvě možnosti. Buď budeš lamentovat, jak je svět nespravedlivý a lidi a všechno a to. A že proč tobě, no. A nebo to může říct, wow, ok, tak to bylo špatně. No a teď, tak teď jsem se naučil, že tímhle tím způsobem je to špatně. Takže mám jednu cestu míň, jeden způsob míň, jak to dělat špatně, protože teď už vím, tady tohle špatně, tak to už dělat nebudu. Takže máš méně možností, jak to dělat špatně. A to je pozitivní. Pak to můžeš prostě jako, no, přehlídnout a můžeš pokračovat, no, s uca, s tím nadšením, jako, no, pokračovat bez toho, aniž by ses dostal do nějaké depresi. Hare Krishna. Gauranga. Hare Krishna. Jai Granthirashimad Bhagavatam ki. Jai Prabhupad ki. Jai Nitai Gaur Purananda. Jai Gaur Purananda.